Takže já vás tu vítám u mýho dalšího dílu na hru Far Cry 4. Dneska se opět... opět se vrneme na hlavní úkoly a... Mohl bych prosím vás... Tak, nasedneme do auta a pojedeme na misi pro... Pro koho? Máme tady Herka, CHčko, a pak tady máme... Nějaký vedlejší úkol. Je toho tady fakt docela dost. Jsou tu tábory a tyhle věcičky, ale tyhle tě myši nebudu. Herk je kousek odsaď. Kam budeme rychleji. OK. I tak se to dá. Dobrý, jdeme sám teda. Epický načasov. You called me, and awesome together? Like monkeys and bananas. Quick, what do you think when I say monkeys, man? Bananas. Bananas. Man, pagan monkeys. I've like done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make restitutions with them on account of the C4 bet. The what? It's like 12 steps, but with guns. Now, I'd go up myself, but like I brought Coco 6 and Bongo 2 with me, and they got no body fat, man, freeze faster than you can say chimsicle. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue in some ice cave way up in those mountains. And I know where. Wait, what streets? The streets, dude! Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so like chop chop. Tak, speak no evil. Nemluvit něco. Nebo říct se, evil je... Hell je peklo, evil je... To je prostě, evil je ďábel. A evil, ten se evil, ale vím, že to je něco... Nemá to být, reach the Sherpa. Takže Sherpa, to jsme měli v minulý misi, ne? Oh, to je vosí úl! Au! Vosy utočí, vole. Ty vole, to jsem nevěděl, že jsou tady i vosy. Ha. To je pěkný, jo. Tak. Je, zase si polezeme, to mám rád. Se mi na tenhle dílo strašně líbí tady tahle věcička. Fakt, to už jsem ale říkal minule, že prostě je to úplně dobrý. To je cool, to je. Tam nahoru se jak dostanu. Tak, Sherpa bude blízko. To je výhoda, že on bude blízko. Takže... To je velká výhoda. Tak. Kámo, čau čau. Jo, nemáme na mě. Tak, opět pojedeme do Himalájí. Zase v Himalájích, no to je super, ty vole. Si zase užiju, ty vole, v Himalájích. Tam se mi to strašně líbí, to jsem už minule říkal, že prostě ten sníh do toho je... Najdi opičí statue. Opičí to je statue, a co je statue? Si statue je socha nebo něco chudýho. Socha, statue, no. Jo, socha, socha, ano. To ještě moje angličtina není tak špatná. Jsem se bál, že... si nespomenu, ale já si docela pletu pár slovíček ohledně jak máte náměstí a tak. Já mohli bych se to udělat potichu, ne? Pro jednou. Vždyť se Reaper LP, ten vždycky jde do všeho naplno, ale... Tak
vždycky by bylo nejlepší tady asi zkusit, ne, trošku potichu jít. Ne tady, vole, vpadnout jak gorila. Ale tady temně... Tam uvidí tam toho, ne? To bych chtěl uhadovat úplně rychle. No. Hej, ale já mám ještě kameny, není, nejsou to náhodou kameny, když nevím, co by se našeli v Himalajích kameny, jo. Ale... Hele, jo, jsou to. Mahapadma Glacier. Hej, tak to uděláme úplně lehce. Co ty bojí nevtej? Hezky potichu, hezky potichu. A tady ten týpek něco měl. La. Jedni po druhým. Co to bude? To zase bude. Headshot. Ještě tady. Aha. Ty vole. To není prdel vůbec. Tak, soška je tady. Tak. Není? Herc, I found a box, but it's empty. Dude, total cock-block moment. Wait. Hold the blue ball. Klesá péro. Ten má hlášky, ty vole. Ale líbí se mi zatím teda. Jako Herc už minule, když přijel vlastně v trkách, je velký. Tak bylo docela dobrý keci. Tak pokračujeme dál. Tak. Oooo, jdeme teď nějakým... pod tunelem něco takovýho. Pěkně, pojďme dál. Maria Pils? Počkat. Oh.
Hej, pěkný. Počkat. Dobré. Hledám. Ale zatím nemůžu najít. That place creeps me out. Imagine if you got pulled under and couldn't find your way out. Yeah. The heart slows down. Contact! Super. Ty vole. Jávajs. Poslední šulin. To je za gunu, ty vole. A já chci tady od toho typka. Plamenomet hoší. Haha. Tak to si užiju srandy. Aha. Tak. Hotovo. Já chci ven. Já musím zpátky. Jsem moc nepomohl, ne? No ani moc ne, no. Jdeme zpátky. Nebo ona je mrazivá ta voda, proto mi to vadí. Já jsem měl ještě na někde nějaké místečko, kde bych se zachránil. Ne. Celý odznova.
Co se posrali v kyně, ne? Tak. Tak. Dobře, jsme tady. Dobrý. Tak. Detonate the ice wall. Ke čtení. O, doplníme si munici. Já bych tam na ně vpadl. Tak. Tak. Chlapi jeden. Co jich prostě? Tak. Dobrý, dobrý. Jdeme tam. Sorry, sorry.
Sorry, Medio. Tak. A vylez. Jdeme nahoru, vytáhni se a jsme tady. Tak. Můžeme ukradnout sošku. Někde v tomhle místě by měla být. Soško, kde pak jsi? Tak. Tady. Tak, a teď máme Escape the Cave. Aha. Escape the Cave, ale já nemám žádný náboje. Jakože vůbec. No. To proletíme letem světem. Tak. Dobré, utíkáme. Kde tam musíme, kurňa. Čupičus. Bez boje to nepůjde. Hoši, bez boje to nepůjde. Jako tady co zkouším, to jako nemá cenu. Ani komentovat. Jako nemá cenu ani o tom mluvit. Ale... trošku. A... o, mám ještě plamáče mám ještě. Porešil. Ne? Jak zastřel ty ho? To je ten velkej hovaďák. Ne. Já se musím vrátit tam nahoru, chápete to? Já jsem se doma sekl, ty vole. Bohy, proč jsem tam nahoru přes tu cestu, ty vole, to je... pičovina prostě, pičovina, nemám nějaký skill náhodou. Hej, já mám skill. Počkej hezky. To si dám. Nemyslím, že mi to k něčemu platné.
A je to proti těžkým těm oděncům. Sošku, hledáme celý měsíc, nechte ho zdrhnout se mětem. Hoši, teď vytáhnu, teď to vytáhnu, tu zbraně. Jejte se. U dolů hezky. S tu schlapákama hezky vyhýdím, tak je pojďte. Mám tam nahoru. Proč jsem měl jít nahoru? No protože ta hra je debilně zaskriptovaná, že jo? Prostě všechno musí udělat podle nás, nemůže si jít svojí cestou. Teda by byla stejně úspěšná jako ta jejich. Na co, ty vole? Na co mi pověz, kámo? A ještě lepší, ani se mi neuložil ten... Moving Mountain, se vole, co to je? Prdne sošku, beru, jdeme. Tak. Takže podle naskriptování půjdeme. Čili, co se vidím, tak... Jdu správně? Počkej. Povězte mi, co mám do prdele dělat. Ukradnu sošku, jo, to dělám správně. Dívejte se, jo, to prostě... S tím se neseru, jo, to prostě vezmu sošku. Jo. To je v pohodě. Ale ta druhá fáze, pa. Ta už je kolísavá. Takže hodně. Musí se trošku rozlít, no počkej. Hej, to bude možná i odsuť. Ne. Já jdu špatně. Tak teď už je čas na můj plameč. Můj plamáč. Herc, I got it. Now get me out of here. Totally, man. I am the wind beneath your wings, man. But don't get any ideas. Dobra, jsem tu. Tak. Jsem venku z pekla, podle všeho. Golden Path Supplies. Zlatá stezka Supplies, něco. Tak asi já nějaké něco je AJ Gale, Tak jsem venku ty vole z pekla. Jesus. Is that a harpoon? Harpuna? It's not just for whales anymore, man. I predict this will be the thing in and out of the bed with appropriate attachments. Total indie moment. Did you use a bag of sand?
and switch the statue with a bag of sand because there's a pressure plate under it? No. But did you find a pit of snakes? Snakes in the snow? No. No? No, it's cool, man. I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods. Hey, look, I find the other ones, man. I'm gonna call you, okay? So there's more? Mm-hmm. All right, then. Okay. You got my number? I think you got mine. I do. And your address. And your wife's number. Ci sono degli stari. She's a beaut. Uh-huh. My girls. Tak. Mission complete, OK. Je to máme další misi hotovo a hádám, že... Jo, máme skill. Jo, to je ten vlastně Moving Mountain, ten jsem... Ještě... trošku nedoladil. Máme tu opět Herka a ještě Ičko. Ale... Sabal nebo tak se jmenuje Amita ti jako nepřipadá v úvahu podle všeho. Já vím, mám tu mapu úplně v prdeli, tábory tu mám. Ale fakt, až jednu náladu je udělat, tak je udělám. Yogi a Reggie. Zase. Tady toho je fakt strašně moc na té mapě. Na to, že ta hra měla 24 giga, ty vole, tak jako, že tady to je fakt hodně. Grafika vypadá taky uchvatně, no prostě. No, Essian Rhino, Banapur, portneme se do Banapuru, uložíme si hru, to jsme dlouho neudělali, zkusíme to, co bylo ve Far Cry 2, tak to zkusíme tady ve Far Cry 4 použít, a to je, že si tady lahne na ten čas. Čteme si nějaké hovadiny. Nějaké zbraně se nám se unlockly. Jo, kolik se nám jich unlockly? Já si chci lehnout, ale tam je postel, tam je postel. Tak. Lehnu si hezky. O, pěkný. Dobré. Takže pokud se vám tento díl na hru Far Cry 4 líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se v příštím díle uvidíme u dalších misí. U dalšího pokračování ve Far Cry 4, zatím teda čus.